To znamená, že bys vždycky měl věnovat svoji energii, svoji snahu jenom do žen, kteří o tebe mají přirozený zájem, nebo do chlapů. Tě vnímají jako minimálně 7-8, ale ideálně 9-10. Že s náma ve všech různých ohledech, oblastech s náma bude dělat věci, které ostatníma chlapama nedělá. Poruší své pravidla. Jo? Ona tě bude randit pro ten potenciál, pro ní to může být velmi, velmi jako přitažlivý, že vidí, že ty máš ten potenciál. Jo? Že ženy jsou třeba velmi moudrý a opravdu vidí skrz ty naše keci, jo? Vidí skrz ty naše lži. Jo? Jsou chlapi, kteří jenom mluví o tom, že co v budoucnosti budou. Lidi, co mají všechno tak nějak snadně, o to časem přijdou. Jo? Nechá se rozptylovat těma hráčima a najednou je pak rozbitá. Jo, promrhá ty nejlepší roky jejího života, kdy oni stojí nejvíc mužů a najednou je sama. Zdravím všichni tam z dnešního videa. Věřím, že dnešní tři témata, které tady chci rozebrat, budou velmi užitečný pro mnoho z vás. První téma je, proč bychom vždycky měli věnovat naši pozornost, naši energii, jenom lidem, kteří o nás mají přirozenou touhu, přirozený zájem. Druhý téma, který je velmi užitečný, je, proč bychom neměli hledat partnera nebo partnerku, když se cítíme osamělí, když jsme sami. A třetí vlastně téma souvisí, stejně jako tady ty dvě první, co jsem řekl, tak souvisí s tím, že mi jeden kamarád náš psal otázku asi den zpátky, kdy říkal, že se odstěhoval do nového města, už je tam nějakou delší dobu, a má problém s tím najít si partnerku, která by udělala jeho život lepším a nemá kolem sebe žádný kolektiv, takže se cítí osamělý a neví co s tím. Tak třetí téma bych rád rozebral, který je, proč to, že jsme sami někde v neznámém prostředí, že nemáme nic, začínáme od nuly, může být naše největší výhoda. Takže jdeme na to. Takže pojďme si v rychlosti a v jednoduchosti říct, proč bychom nikdy neměli hledat vztah. Jo, a jelikož to souvisí s těma dalšíma dvouma bodama, který si tady hnedka řekneme, tak to můžu říct velmi jednoduše, protože věřím, že těch z dalších dvou bodů to pochopíte víc do hloubky a dáte si ty souvislosti tak nějak dohromady. Když hledáme vztah, tak to znamená, je to velký indikátor toho, že nejsme spokojení s tím, jaký život žijeme. Že nejsme naplnění s toho, jakým žijeme život a hledáme někoho, kdo nás učiní šťastným, což je ta největší past, protože nikdo nás nemůže učinit šťastným. Jo, jenom ze začátku, když si najdeme nějakou osobu, která má zájem, tak máme tu fázi zamilovanosti a na chvilku se cítíme naplněný, ale to rychle odejde po chvilce a pak to je většinou katastrofa. A když teda hledáme vztah, tak ten největší důvod, proč je to špatný, je, že z nás vyzařuje automaticky potřeba, že tu osobu potřebujeme. Jo? A když z nás vyzařuje potřeba, tak je to velmi neatraktivní. Jo? Obzvláště, když chlap vyzařuje tu potřebu, že ženu potřebuje, tak je to pro ní neatraktivní. Jo? Když třeba, když jedná s ostatníma ženama, o který zájem nemá, tak se jedná přirozeně, je to prostě chlap, který je OK, jo? Má to svoje charisma, ale jakmile je žena, o kterou má zájem, tak se chová prostě, že ji potřebuje a chová se hloupě, není to vůbec atraktivní, jo? Takže to je první důvod, že bez tak to tolik nefunguje. Když prostě hledáme vztah, tak vždycky neoperujeme na svým plným potenciál a nejsme tou nejlepší verzí pro tu osobu, která z nás cítí, že ji potřebujeme. Takže to vždycky jako není dobrý. Další věc, co se stane, že snížíme své standardy. Jo? Takže kdokoliv, kdo se pak objeví, tak my si logicky odvodíme, proč je to ta správná osoba. Jo, i přesto, že víme v hloubi duše, že správná osoba to není. Ale my si odůvodníme, že je to ta správná osoba, protože nedokážeme být sami se sebou a potřebujeme někoho, kdo nás učiní šťastný. Jo? V ten moment, když snížíme své potřeby, teda když snížíme své standardy, tak si můžeme najít špatnou ženu pro nás. Jo? A žena, která je dobrá, jo, tak může udělat z našeho života požehnání. A vlastně to platí o muži. Že žena nebo muž, který je pro nás dobrý, může udělat z našeho života požehnání, může ho pozvést na další úroveň, může tomu dát smysl. Jo? Ale špatná žena nebo špatný muž, jo, může udělat z našeho života peklo. Jo? A to se dřív či později stane. Takže proto rozhodně nesmí snížit ty standardy. Samozřejmě je dobrý být realistický, že nemůžeme očekávat úžasného partnera, když sami jsme podprůměrní. Jo, prostě, kdo jsme my, je důležité se podívat a podle toho, na co máme. Teď takový to tajemství úspěchu, který opravdu můžu potvrdit, slyšel jsem ho mnohokrát ve svém životě a
a zažil jsem ho, pokaždý jsem si našel ženu, tak jsem ho, pokaždý jsem ho zažil a potvrdil. A to je takový, že v momentě, kdy přestaneš hledat partnera, když budeš sám se sebou spokojený, když si konečně řekneš, hele, mě to jedno, já jsem teďka spokojený, nepotřebuji nikoho, tak ten moment se najednou ukáže. Jo? A netrvá to moc dlouho, takže to období, kdy jsi konečně spokojený sám za sebou, si většina z nás dlouho neužije. Jo? Trvá to měsíc, kdy jsi sám spokojený sám za sebou a najednou je tady někdo, kdo se objeví. Jo? Prostě, nevím, zákon přitažlivosti, nebo co to jako má být, jo? Že přestaneme proti tomu klást odpor a najednou jako jsme spokojení, jsme v míru s tím, co je a najednou ta věc, po který toužíme, se objeví. Jo, funguje to, takže v momentě, kdy přestaneš hledat vztah, budeš sám spokojený se sebou, tak se ta správná osoba může objevit. Ty vlastně chceš, aby si ta osoba našla tebe, protože ty chceš žít ten život, který chceš žít, chceš nahánět to svý poslání a chceš najít někoho, komu se to, co děláš, bude líbit, co souvisí s těma dalšíma bodama, na kterých hnedka jdeme. Proč to, že jsi teďka sám, jo, nemáš nic, začínáš od nuly, může být ta tvoje největší výhoda. Když jsi sám někde třeba v novém městě, tak proč to je ta tvoje největší výhoda? Vem si, že když nemáš nic, tak nemáš co ztratit, takže můžeš maximálně šánu do své kreativity. Jo? Když ti je třeba 20 až 30 let a teprve začínáš, jsi na začátku své cesty hrdiny, jako třeba moje video, tak v ten moment můžeš šánout maximálně do své kreativity, protože nemáš co ztratit. Nemáš třeba rodinu, nemáš žádný závazky a můžeš naplno využít svůj potenciál. Jsi hladový, máš ve svých 20, máš maximální energii. Sice nemáš zkušenosti, nemáš vědomosti, takže budeš dělat hrozně moc chyb, ale to nevadí, protože ty nemáš co ztratit. Jo, v momentě, když třeba už máš nějakou úroveň nějakého úspěchu, tak máš větší závazky, máš víc pochybností a bojíš se, abys to neztratil. A to je takový to svazující, že když máš rodinu, máš už nějaký ten úspěch, tak se bojíš vyskočit z té komfortní zóny, nechceš to ztratit. Takže to je velká výhoda toho. Další věc, když jsi sám, jo, v nějakém novém prostředí, kde neznáš nikoho, nemáš nový kolektiv, tak se můžeš maximálně soustředit na to, co chceš dělat. Jo, když nemáš nikoho, kdo by ti říkal, co máš dělat, kdo by tě ovlivňoval, což tě lidi ovlivňují ve tvém okolí, tak musíš poslouchat sám sebe. Musíš poslouchat své srdce. Jo? Můžeš líp poslouchat sám sebe, což je obrovská výhoda. Jo? A vem si, že třeba když nastoupíš na novou školu, třeba na vysokou nebo na střední, tak začínáš od nuly a je to úplně takový nový start. Jo? Spousta z vás jste to zažili, že v ten moment najednou nikdo z těch lidí vás nezná a můžeš začít od nuly. Nikdo nemá žádný přesvědčení o tom, jaký jste a nedrží vás v tom, protože třeba si všimne, že když potkáš starý známý nebo své nejlepší kamarády z dětství, jo, starší, tak automaticky třeba začneš mluvit trochu jinak. Začneš mluvit tím starým způsobem, začnete se bavit o starých věcech. A jak kdyby se ta tvoje nová identita, jo, jak kdyby se najednou ztratila a jsi zase ten starý člověk, zase ten starý Miloš jako předtím. Jo? Takže obrovská výhoda, když jsi někde sám na novém místě, že si můžeš maximálně soustředit na své poslání, maximálně soustředit na budování svého života. Můžeš zapracovat na sobě, můžeš se stát někým lepším. Je velmi dobrý se zaměřit sám na sebe, jo, a opravdu zjistit, kdo ty seš, jo, v momentě, kdy prostě nemáš ten prostor být sám za sebou, nemáš ten prostor být osamělý, nemáš žádný takovýhle období deprese, kdy se nacházíš, což je přirozený, že máme někdy v životě období deprese, různých úzkostí, kdy prostě se musíme rozbít, jo, musí zemřít to starý naše starý já a postavit se nový, tak v ten moment můžeme krásně začít budovat to naše poslání. Můžeme zjistit, kdo my jsme a koho do svého života chceme, koho my potřebujeme. Čili když nežijeme to, co my jsme, když nežijeme ten styl života, který opravdu chceme, jo, když to nevíme, tak si najdeme někoho, kdo nás odvede od toho našeho směru života. Jo, my chceme žít ten náš život a chceme, aby přišla nějaká osoba, který se líbí náš životní styl, který se líbí naše hodnoty. Jo. A třeba ženy, obzvláště ženy, klidně budou randit chlapa, který má potenciál. Jo? Ženy nejenže chtějí jako úspěšný chlapy, kteří už jsou úspěšní, ale žena bude randit i chlapa, o kterým si myslí, že je úspěšný. Ona tě bude randit pro ten potenciál, pro ní to může být velmi, velmi jako přitažlivý, že vidí, že ty máš ten potenciál. Jo? Že ženy jsou třeba velmi moudrý a opravdu vidí skrz ty naše keci, jo? Vidí skrz ty naše lži. Jo? Jsou chlapy, kteří jenom mluví o tom, že co v budoucnosti budou dělat a pak jenom sedí a jenom si užívají, pijou alkohol a tak dál. A ona to vidí, ale jakmile vidí, že jsi chlap, který řekne, hele, udělám to a to, a už vidí, že jsi něco udělal, jo, takže já když řeknu svý ženě, hele, teďka napíšu druhou knihu, za chvilku budou webovky, a ona vidí, že uteče pár týdnů a najednou je nová kniha napsána, najednou jsou webovky, tak věří tomu mému slovu, takže pro ženy je přitažlivý, když
ví, že slovo chlapa má nějakou váhu, takže ona, když uvidí, že už jako si něco vybudoval, alespoň, nebo že začínáš něco budovat, že opravdu něco děláš, jo, a vidí, že se dobrým stylem posouvá, tak je to pro ní přitažlivý, takže spousta moudrých žen třeba si najde chlapa, který má potenciál, jo, a ten chlap se stane úspěšným a ten chlap to pak ocení, že se s ním od začátku, jo, nebude mít pochybnosti, takže žena tě bude randit pro ten potenciál, jo, a to je ta tvoje výhoda, že teďka, když nemáš žádný svázání, jsi sám někde v jiném městě, můžeš naplno pracovat na tom svém potenciálu a za 2 roky, což uteče velmi rychle, jo, někdo si říká, pane bože, 2 roky budu sám, jo? A jakmile to přijme, že třeba za 2 roky si až najdeš ženu, když na sobě budeš makat, tak ono se to jednak stane dřív a jednak ty 2 roky utečou jako voda a budeš si moc dovolit ženy, na který jsi předtím nemohl vůbec ani pomyslet, že teďka o tebe nemají zájem a pak najednou uvidí, tady ten týpek je zajímavý, tady ten týpek má potenciál, tady ten týpek už udělal to a to, jo? Takže nesmíš to takhle brát, že teďka, když tě je 20, tak prostě o tebe není zájem, že tak bude furt. Jo, pokud na sobě budeš makat, budeš nahánět to svý poslání, pracovat na sobě, zlepšovat se, tak prostě najednou o tebe budou stát ženy, které předtím o tebe nestály. A vem si, že lidi, kteří to mají všechno snadný od začátku, ty nemají ten největší úspěch. Jo, největší úspěch má vždycky ty lidi, co začali od nuly a vybudovali si to. Lidi, co mají všechno tak nějak snadně, o to časem přijdou. Jo? Vem si, že to je určitá nevýhoda mít všechno snadný. Jo, třeba žena, která je opravdu nádherná, jo? Tak dost často nedopadne dobře v tom životě, protože nemusí se tolik snažit, každý chlap o ní stojí, jo, a třeba vybuduje si díky tomu spoustu psychických problémů. Nechá se rozptylovat těma hráčima a najednou je pak rozbitá, jo, promrhá ty nejlepší roky jejího života, kdy o ní stojí nejvíc mužů a najednou je sama, jo, a najednou už ty chlapy o ní nemají zájem, jo. To se stává velmi často, anebo chlapi, kteří mají teďka svých 20 až 30 let, kdy můžou nejvíc nahánět to svý poslání, kdy mají nejvíc energie, tak se nechají rozptylovat holkama, jo? A vidíme to, že většina chlapů prostě se stará o to, aby randili s touhle, s tamtou, a najednou jim je 30 a teď si všimnou, že vlastně nic jako ve svým životě neudělali. Protože neustále nahánějí jako další ženy a zjistí, že po nějakém množství žádná žena ti neučiní šťastným, jo? Takže můžeš mít pak další ženu a to nikdy nevynahradí ten pocit, že děláš něco smysluplného. Když se ohlídneš zpátky, řekneš si, tak já jsem dokázal tohle a nemám žádný výčitky. Jo? Protože vím, že jsem dělal, co jsem mohl, že jsem dělal maximum toho, co jsem mohl. A ne, že jsem promarnil svý nejproduktivnější roky svého života, jo? A teď najednou je mi třeba 40 a teď najednou začínám nahánět to svoje poslání a už nemám tolik energie, mám třeba dítě, jo? Už mám nějaký závazky, už to není tak zase tak snadný, takže nepromrhat ten prostě nejlepší období našeho života pro nahání toho potenciálu. Když jsme na začátku té cesty, když jsme bojovník a můžeme jít potom. Jo, tohle jsou velmi praktické věci, to není žádná motivace, to jsou praktické věci. Jo, stačí se dát jedna a jedna dohromady a zjistíš, že tohle je praktická věc a když se podíváš do svého okolí, uvidíš, že to tak prostě většinou je. Poslední velmi užitečný princip je, který bude užitečný i pro muže, i pro ženy, je, aby jsme vždycky vkládali naši energii, naše úsilí, naše soustředění jenom do osob, které pro nás mají přirozenou touhu. To znamená, že bys vždycky měl věnovat svoji energii, svoji snahu jenom do žen, kteří o tebe mají přirozený zájem, nebo do chlapů. A teď, jak to jednoduše pochopit? Když to přirovnáme k tomu, tak měl bys vždycky randit a dávat energii jenom lidem, kteří tě vnímají jako minimálně 7-8, ale ideálně 9-10. A když to vezmeme třeba v jiné oblasti, aby jsme to jednoduše pochopili, tak třeba když se vezmeme lidi, co sledují můj YouTube, tak lidi, kteří mají největší zájem, kteří si nejvíc užívají, jsou to ty nejvěrnější fanoušci, to jsou lidi, kteří mají 9 a 10. Jo, to jsou lidi, kteří sledují každý moje video, můžu natočit video o čemkoliv chci, můžu tady jenom povídat ve svém pokoji, můžu natočit nějaký srandovní video a to jsou lidi, kteří zapnou každý moje video a to jsou lidi, kteří prostě si užijou jenom to, že mě vidějí a tady ty lidi sdílejí prostě moje videa dál, líbí se jim, co dělám, vždycky dají like, vždycky dají komentář, takže tady ty lidi, mluvím o tobě přesně tak, díky za komentář a za like. Tady ty lidi prostě, když mi už vydá nějakou knihu novou, tak ani neřeší, o čem ta kniha je, prostě mají mě rádi, líbí se moje informace, vědí, že ta kniha bude dobrá a automaticky si objednají všechno, co udělám. To jsou prostě ty nejvěrnější fanoušci. Není to samozřejmě většina, je to prostě pár procent těch lidí, ale to je 9-10.
Jo, pak tady jsou lidi, kteří třeba mají rádi moje videa. Dejme tomu, že jsou na ty, že jsou třeba osmičky, takže většinu mých videí vidějí, některé témata je třeba nezajímají, ale na většinu věcí, co se jako třeba já vydám, tak se podívají, jo. Třeba podívají se na video, i který je třeba to téma nezajímá, a dají tomu aspoň pár minut šanci, jo, co osmičky. Sedmičky, to jsou fanoušci, kteří se podívají jenom na videa, kteří je prostě zajímají, ale mají rádi moji osobnost a nezajímají některé videa, jo. Pak tady máme šestky, to jsou lidi, kteří prostě dali odběr, nějaký video se jim líbilo, jo, a jinak tě moc nezajímám. Pokud nevydám nějaký velmi zajímavý video, tak prostě radši budu dělat něco jiného, radši se podívat na něco jiného. A ten zbytek od pětky dolů prostě, tak ty vůbec nezajímám a nemají mě rádi a vůbec mě nechtějí sledovat, anebo když narazí na moje video, tak dají třeba dislike nebo negativní komentář, jo. A my stejně, když tady tu vlastně aplikujeme, tak my bychom se měli soustředit jenom na lidi, kteří jsou hlavně na té úrovni 9-10, kteří mají tu přirozenou touhu, kterou nemůžeme v těch lidech určitým způsobem uměle vytvořit. To lidi prostě mají nebo ne. Jo? A když třeba žena má pro nás přirozenou touhu 9-10, je na té úrovni, tak nebo nás ani testovat, prostě má pro nás přirozenou touhu, jo, takže udělá nám to celý randění snadný, jo, když nás vidí jako 9-10, má tu přirozenou touhu, tak ta žena s námi bude dělat věci, které s jiným chlapem jako nebude dělat, protože nemá tu přirozenou touhu, jo, že s náma ve všech různých ohledech, oblastech s náma bude dělat věci, s tím ostatníma chlapama nedělá, poruší své pravidla, jo. Takže třeba žena, která má 9-10, tak prostě, když řekneme, hele, dneska nemůžu, ale nebo stav se pozdě večer, napíše mi pozdě večer se stav, tak ona udělá, co může, překročí hory a poruší své pravidla, jo? I přesto, že má pravidla, že tohle by nikdy s chlapem neudělal, tak pokud má přirozenou touhu, tak ženy porušejí prostě pravidla pro chlapa, který má přirozenou touhu, jo? Dělá mu to jednoduchý, celý ten proces je jednoduchý, nemusí se extra snažit. Jo, prostě odepíše ti rychle na zprávu, jednoduše se domluvíte, z jejich zpráv automaticky vidí, že ta žena má zájem, jo, není tam žádný hraní her, není tam žádný testy, jo, když je ta žena na té úrovni, že je sedmička, tak tě bude testovat, jo, to neznamená, že třeba bys tomu neměl dát šanci, otestuje tě, líp se poznáte a třeba se ta její přirozená touha zvýší tím, že projdeš těma testama. Třeba ze začátku jsi byl trošku nervózní, prostě nevěděl, co o tobě má myslet a pak poznáš, že jsi úžasný, takže ty můžeš zvýšit tu její přirozenou touhu. Ale prostě pokud ta žena je pod sedmičkou, nedával bych tomu ani šanci. Jo, my dost často máme tu mentalitu, že se snažíme o někoho, koho nezajímáme. A přitom tady jsou další dva lidi, kteří prostě pro nás mají přirozenou touhu. Jo, platí to i u mužů, že prostě nebudu dávat šanci hráčům, kteří o nás nemají zájem, s námi co hrajou, ale dám šanci tomu chlapovi, který prostě s ním to je jednoduchý, že opravdu vidím, že má zájem. Jo, vidím, že nedělá žádný naschvály, vidím, že si váží mýho času, vidím, že se chová slušně, s respektem, jo, tak přesně tohle to chceme. Například, když jsem randil za svou přítelkyni, tak jsem to chtěl jako otestovat, jestli to má vůbec smysl s ní randit, protože jako bylo to super, ale vyžaduje to velký úsilí, tak jsem řekl, že hele, tentokrát nepřijedu já a přijedeš ty, a jakož bydlíme od sebe daleko, tak jelikož měla přirozenou touhu, přirozený zájem, tak nasedla do vlaku a jela 2 hodiny do Prahy. Jo, to je přirozená touha, jo, to je holka, která v životě třeba neopustila svoje město a teďka nasedla do vlaku, protože měla tu přirozenou touhu. Kdyby neměla přirozenou touhu, kdyby nebyla ta její touha vysoká, nebyla by na té úrovni 9-10, jo, tak by prostě nejela, jo, tak by se na to vykašlala. Takže takhle to krásně poznáme, že v tom randění ten druhý člověk nám půjde naproti, udělá nám to jednodušší, bude mít taky zájem. Není to jenom z naší strany, že se snažíme nahánět, ale je to zájemný, že oba dva lidi ukážou tu snahu. Takže pokud vám tady ty informace přijou užitečný, tak doporučuji se podívat do mý druhý knihy Pilulka pravdy, kde pak je asi ve třetí nebo čtvrtý kapitole o SMB, je krásný graf, který nám pomůže operovat tady s tím zájmem u druhého pohlaví. Takže když tady ten graf pochopíme, tak je to velmi užitečný pro ženy, aby neudělali některé chyby a měli dobrý život, a to samé je velmi užitečný pro muže, protože když to pochopí, tak zjistí, jak je velmi užitečný se soustředit na to naše poslání a využít tady ty věci, co jsem řekl tady v tom videu. Takže rozhodně doporučuji Pilulku pravdy, a abyste se podívali a pochopili třeba tady tu kapitolu ohledně SMB, což je kapitola číslo 4. Jo, takže pokud se vám tohle video líbilo, tak tam dejte prosím like, napište tam komentář, pokud patříte mezi věrný fanoušky,
a pošlete to někomu, kdo by tady to video měl vědět, kdo třeba teďka je trošku znechucený ze svého života, a moje knihy najdete na mém webu, odkaz je v popisku, a pokud máte zájem o zlepšení vašeho těla, což vám určitě taky přidá plusový body u druhého pohlaví, tak mi můžete napsat a vytvoříme jednoduchý systém, abyste nemuseli mít cvičení ani jídlo jako prioritu, abyste mohli nahánět své poslání a cvičení a priorita by bylo pro vás jednoduchý a jenom určitá část vašeho života, abyste nebyli otrok jídla ani cvičení. Takže mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Hotovo!